je to pro nás velká neznámá, protože opravdu na pouti jsme poprvé tady, jinak jsme vždycky byli u hasičárny, kde jsme měli svoje zázemí. Ale podařilo se nám ráno všechno přestěhovat, myslím si, že jsme připravení, těšíme se na lidi, kteří za námi přijdou a myslím si, že to bude fajn. So we take each other's hand, 'cause we seem to understand our jealousy. O živou hudbu se postarali dvě kapely, duo Alex a Bohemia Universal Band. Lidé tančili, bavili se. Na míchaný drink si jako už tradičně zašli k baru manželů Šimkových. Pouť byla plná oblíbených atrakcí, přičemž do Chrastavy dorazila i retro novinka Kino 8D. Cinema 180 stupňů, plátno obklopené okolo vás. Pouštíme filmy 70mm pásky přes rybí oko rovnou do kopule. Toto kino už je poslední tohoto druhu na celém světě, bylo jich vyrobeno 25. Táhne vás to do filmu a pojedete na největších horských drahách v Americe, nebo budete létat jako pták, uvidíte zemi z ptačí perspektivy, nebo budete řídit kamion. A hned naproti pouti přes ulici probíhala v chrastavském areálu chovatelů výstava drobného zvířectva. Také tady se mohli návštěvníci seznámit s unikátem. Dají se vyhledat pod názvem Bregovská dzinka. Mají jména? Ne, nemají jména. Půjdu na pekáč nakonec. Ne, tohle ten zrovna určitě ne. Nepůjdou na pekáč. Jak jsou starý teda? Tyhle jsou teďka 20 týdenní. Takže vlastně slepičky už i začínají snášet. Ne? Mazlici nemůžou na pekáč. Nemůžou na pekáč, to ne. Je to odrůda, nebo odrůda, druh z Balkánů, kolem v Bulharsku. V Bulharsku asi hlavně. A u nás to ještě není uznané plemeno jako chovné. Takže svým způsobem je to takový hobichov. Kohoutek dorůstá maximálně 3/4 kila, takže zůstávají maličkatý. Slepičky něco přes 0,5 kila. Vyznačují se prostě takovou krotkostí, že se dají se ochočit jako vysloveně jako domácí mazlíček. No. Na internetu se objevilo pár kousků a objednali se násadový vajíčka od chovatelů ze Slovenska a už to frčí. Jsou hezký, snáší vajíčka, úplně plnohodnotný slepice. In my dreams I have a plan. If I got me a wealthy man, I wouldn't have to work at all. I'd fool around and have a boy.